Vyklizené a uzavřené Dukalské náměstí věstilo pro Hostopeče další velkou akci. Stal se jí cyklistický seriál Kolo pro život, jehož moravská etapa startuje už třetím rokem právě u nás v Hostopečích. Seriál se jede teď, v tomhle roce se pojede v 15 městech nebo místech a Hustopeče jsou vlastně druhým zastaveníčkem po otvíráku, který se jede na Brdech. Lokality pro jednotlivé závody se nemění kvůli náročnosti vybudování technického zázemí a zajištění bezpečnosti závodníků. Hustopeče proto mají v seriálu své stálé místo i díky spolupráci s městem. Ono to trvá, vybudovat ten závod trvá několik let, vychytat veškeré mouchy, to není z roku na rok. No. Nadšení cyklisté si mohli vybrat hned z několika závodních tratí. Máme tři hlavní trasy, nebo tři trasy, a to 50-kilometrovou, to je ta závodní, kde jedou i teda jako ty elitní závodníci, pak 35-kilometrovou, která je určená všem jako cyklistům, i řekněme ne s takovou výkonností, a pak úplně výborná věc pro rodiny s dětmi, to je fitness jízda. Ta je na nějakých 15 kilometrů a je to taková pohodová výška rodiče s dětma. I přes deštivé počasí předchozích dnů a avizované bahno si akci nenechalo ujít téměř 1300 bikerů. Mezi nimi i dvě české sportovní hvězdy, biker Jaroslav Kulhavý a skifař Ondřej Sinek. Protože se mi líbí celkově myšlenka toho propojení, sportování, rodina, kolo, příroda. Sám mám dvě malé děti, teď je teda nemám sebou, ale příště už je chci jít sebou. Tak tady v Hustopečích jsem už vlastně po druhé kolo pro život, co jedu vlastně trasu B, kterou jsem vlastně jezdil teďkom a předtím jsem zkoušel v Hustopečích vlastně Hustopečského kameňáka. Hned bylo taky super, ale kolo pro život tady v Hustopečích se mi nesmírně zamlouvá. A v Hustopečích poprvé, ano. Moc, jsem zvědavá na ty kopce, tak je zvládnem. Dobře jsem jezdí docela, minule na kolo pro život jsem byl třetí. Takhle já jdu teda úplně poprvé, takže nevím, co bych mohla čekat, ale bylo řečeno, že trať je super bahnitá, takže to bude asi spousta zábavy. Jo, někdo říkal, že prý to nebude prášit.